Vedení Prahy pokračuje v přípravách na spoplatnění vjezdu do centra metropole. Poplatek za průjezd některými ulicemi by se mohl začít vybírat už příští rok. Magistrát na základě požadavku městské části Prahy 1 už připravuje potřebnou legislativu k tomuto opatření. S tím ale nesouhlasí další městské části hlavního města. Spoplatněný vjezd do centra má zajistit vyhláška, kterou už mají třeba v Karlových Varech. Omezení se má týkat zejména malé strany a části Starého města, a to zejména v blízkosti Vltavských břehů. Připravujeme čistopis návrhu té vyhlášky, která by spoplatnila vlastně dvě ulice v centru hlavního města Prahy. Jednak je to tedy ulice Karmelická plus nějaké přilehlé části ulic, náměstíčka, Velkopřevorské náměstí, Malteské náměstí, část újezda pod ulici Vítěznou třeba. Stále znova musíme vyvracet mylnou informaci, že se bude městská část zavírat. Nebude se zavírat. Se stavěním závor se ale nepočítá. Vše mají hlídat kamery, které budou snímat poznávací značky aut. Jejich majitelům pak datovou schránkou nebo dopisem přijde příkaz k úhradě poplatku. Stále se také jedná o tom, kdo bude mít splacení výjimku. Přirozeně musí mít rezidenti integrovaný záchranný systém, to je zcela přirozené. Dále samozřejmě také ti, kteří zde mají provozovnu. Uvažujeme o tom, že by se jednalo také o osoby blízké, pokud mají v centru někoho, koho musí obsloužit. Průjezd by měl vyjít na 200 korun za 24 hodin, měsíčně pak na 2000 a roční poplatek by podle radnice Prahy 1 měl stát přes 20 000 korun. Podle starostky Prahy 1 se placení nevyhnou třeba firmy s papírovou adresou v centru. Co se firem týče, tak tam je důležitý ten moment, že by to byly firmy, které zde mají provozovnu. A tam ty schránkové firmy do toho samozřejmě nespadají. Platit za průjezd mají i rozvážkové a kurýrní služby. Ta částka se nám nejeví jako tak vysoká, že by se nutně musela promítnout v cenách. Upřímně řečeno, projíždí nám tady 70 000 aut denně, která vlastně činí tu rozvážku. Spoplatněný vjezd do centra města by byl navíc i mezinárodně vymahatelný. V současné době metropole tratí na nezaplaceném parkování turistů 100 000 ročně. V případě, že by došlo k nějaké nehodě třeba v tunelu Blanka, tak samozřejmě bude možné dočasně tu poplatkovou povinnost vypnout. No, my jsme proti od začátku. Praha v té své velikosti je jediným městem, kde není dokončen ani jeden obchvat. Až bude dokončen minimálně ten vnitřní, pojďme se začít bavit o tom, jakým způsobem odlehčit tady dopravě v centru, logicky. Ale není možné začít od konce. Ten vnější staví stát. Proto se taky v tom tolik angažuju. Co se týče vnitřního městského okruhu, tak pevně doufám, že i v tomto směru Praha přidá na plyn. Zásadní ale je i z hlediska celorepublikového, aby nejprve vznikla infrastruktura, která je schopná odvést tu tranzitní dopravu. Sousední městské části Prahy 1 se teď bojí, že se doprava přesune k ním. Já se nedivím Praze 1, že takovýhle nápad z nich vypadl. Dobře, mají na to právo. Ale nechápu to ostatní, protože je to věc, která není na stole, kterou nikdo nedal k projednání. Taky budeme projednávat nejprve s městskými částmi a potom následně jej budeme projednávat v koalici tady na magistrátu. Finální výsledek tak musí posvětit zastupitelé na magistrátu. Karolína Pavlínová, Televize Nova. Na spoplatnění vjezdu do centra Prahy nebo zavedení mýtného metropole není podle dopravních expertů připravená. Není totiž dostavěná potřebná infrastruktura. Příprava opatření, která by dopravě v Praze ulevila, zabere několik let a bude stát miliardy korun. Spoplatnění vjezdu do ulic v centru města. Jedná se o nápad, který praktikuje mnoho evropských metropolí. Ty jsou na to ale dostatečně uspůsobené. Města, která tohleto zavádí, speciálně v Evropě, tak pochopitelně se na to důkladně připraví. Mají parkoviště, mají objízdné okruhy, mají dostatečnou kapacitu těch komunikací. No já si myslím, že to dobře není, protože každý město má být průjezdný. Já chápu Prahu, že chce omezit průjezd vozidel, ale tak má v první řadě být postavený obchvat, protože já, když chci jet s Příbrami do Mladé Boleslavy, tak musím přes Prahu. A kdyby byl postavený obchvat, tak se rád Praze vyhnu. Podle dopravy
dopravních expertů není Praha na omezení a zpoplatnění vjezdu do centra v současné době dostatečně připravena. Není dostavěna potřebná infrastruktura a chybí parkovací místa. Každý řidič, který nechce projet centrem Prahy, musí mít dobrou možnost se tomu centru vyhnout. To znamená, musí existovat nějaké objízdné trasy, kde nebude nějaká extrémní zácpa, extrémní provoz. Dopravní infrastruktura by se měla zlepšit. Tady okolo Prahy není, že okruh dodělaný, tak to určitě je potřeba ještě vyřešit. Ale kde budou ti lidi parkovat? Myslím si, že prostě udělat nějaký větší okruhy, jo, pro ty, co vůbec tady nemusí jezdit, aby mohli jezdit prostě těma okruhama a my tady měli pokoj. Do širšího centra vede denně i více než 300 000 aut. Připravit metropoli na podobná opatření je prý ale běh na dlouhou trať. To bude představovat jako velikánský komplex úkolů od tedy toho vyznačení těch objízdných tras možných a tak dále, informování těch motoristů i všech ostatních o tom, že tady a tady platí a tady neplatí a tak dále. Takže to není záležitost opravdu z měsíce na měsíce nebo z roka na rok. O zpoplatnění vjezdu do centra už se prý uvažovalo před zhruba 7 lety. Od té doby ale přípravy nijak významně nepokročily. Dominika Janochová, Televize Nova. Na ve vysílání už je teď s námi primátor Prahy Bohuslav Svoboda. Dobrý večer. Pane primátore, podle odborníků Praha není na spoplatnění vjezdu do centra připravená. Je za těchto okolností tedy rozumné něco takového zavádět? Já tedy v prvé řadě musím konstatovat, že Praha nic takového nezavádí. Panika, která vznikla na základě hlasování Prahy 1, rozhodnutí o tom, co bude spoplatněno, zda bude nějaké mýtné, jak se bude chovat doprava v Praze, přísluší jen a jen magistrátu hlavního města Prahy a finálně zastupitelstvu hlavního města Prahy. Čili žádné takovéto rozhodnutí není na stole. Ani že bude, kdy bude, ani kolik to bude stát. V tuto chvíli náš názor je takový, že je nutné dokončit systém okruhu, tak, abychom nabídli občanům možnost tu Prahu objet. Až to zásadním způsobem dokončíme, pak bude možné o takovýchto věcech uvažovat. Můžeme o nich přemýšlet už teďka, ale nemůžeme je zavést dřív, než budeme mít dobudovaný okruh. Rozumíme. Pokud by tedy ke spoplatnění přeci jenom průjezdu do centra došlo, neměly by mít výjimku třeba rozvážkové služby nebo zásobování, protože v reportáži jsme slyšeli, že by právě výjimku neměly. Vidíte, a to je právě ten problém, pro který já se nevím, jestli mám usmívat nebo jestli mám křičet, protože všechno to, co se říká, je vlastně naprosto nepromyšlené. Když někdo o takové věci mluví, tak přeci musí vědět, komu to zakáže, komu to nezakáže, jak vytvoří obchvat, objízdné cesty. To je součást velikého celku rozhodnutí a musí taky mít souhlas jednotlivých městských částí, protože každé městské části sousední se to bude v nějaké podobě týkat. Také musí přesvědčit své obyvatelstvo, že s tím bude souhlasit. Já naprosto jednoznačně říkám, že takováto opatření jsou zavedena ve většině evropských měst. Všichni se na to připravili. Všichni to zavedli tehdy, když měli možnost obchvatu. Například si vzpomeňte si, jak to vypadalo okolo Mnichova. Londýn má také okruhy, které to umožňují. Pokud toto nemáme, hovoříme o ničem jako o pohádce z říše snů, ale o pohádce velmi špatné, velmi matoucí, velmi znervozňující naše občany. A já skutečně se cítím povinen prohlásit, že to je věc, o které magistrát hlavního města Prahy nikdy nejednal. Jediné jednání probíhalo na dopravním výboru a bylo přerušeno pro naprostý nedostatek zásadních údajů, které by na takové jednání, jenom na jednání o té věci potřebovalo. Pane primátore, pojďme si to tedy shrnout. Můžete našim divákům a občanům této země a Prahy zaručit, že po vaše volební období, po váš mandát, nebude v Praze spoplatněn průjezd žádnou městskou částí? Takováto prohlášení jsou vždycky velmi obtížná. Já mohu říct jenom to, že jsem přesvědčen o tom, že takováto věc nebude možná prostě proto, že to ani technicky a funkčně nejde. V
našem volebním období uděláme všechno proto, abychom sklidnění dopravy v Praze nastartovali. Abychom proto připravili všechny podmínky. Ale je to běh na dlouhou trať a naše volební období zbývá ještě 3 leta a za tu dobu se jistě nic zásadního funkčního nezmění. Tak uvidíme, pane primátore, moc vám děkujeme za rozhovor a přejeme vám hezký večer. Děkuji i vám.